Takže čau, tohle video bude trošku jiný. Řekněme, že už to nebude o Leonovi, protože z Leona se stala Daily Cara. Zvednul jsem to o 6 čísel, dal tam fotr gumy 225-40, no a už to slouží jako denní vůz, protože s tou výškou se to nedalo. No a pořídil jsem druhou srandu na dílnu, lomeno garáž. Po dlouhém rozhodování jsem si splnil jeden ze svých snů a pořídil jsem jedničkýho golfa v kábru. Jo, takže jo, teďka budu se snažit dělat videa spíš tady o tom drobkovi. Je to teda rok 89, je to benzín. Oříšek je, že nevím, jestli tam je 1.6 nebo 1.8 nebo 1.5, protože v techničáku je absolutní píčovina. Důležitý je, že to je benzín a už mi to dělá 2 měsíce radost. Nicméně, je to teda rok 89, modrá metla, kábro, střecha je teda udělaná nově. Už jsme tam dělali s kámošem impregnaci střechy. A světla jsem objednával nový, protože tam byly Angel Eyes, nevím, kdo tam dal Angely, bylo to tragický. Takže přední mřížky nový, světla nový, hnedka do žlutý folie. Je to teda už na normálních značkách, s tím, že se rozhoduju, jestli to dám na veteránskou atestaci. Jsou tam plusy i mínusy na těch veteránech, ale to je ještě v řešení. Nicméně, půjdeme se podívat uvnitř. Jo. Miluju to zavírání starých vozidel. Nicméně, jsou tam přešitý rekera, je tam GTIčkej volant, který troubí. Troubí, funguje. Je tam teda už modernější rádio, což se mi nelíbí. Tamhle už ručníček pěkně naleštění, víš jak. Je to teda kompletní modrý interiér. Rekára, tady kola, to nic. V plánu jsou ještě modrý pásy. Je tam teda ta síťka proti vzduchu, když mám stálou střechu. Nicméně to zavírání těch starých aut je fakt jako skvělý. Parádní úplně, no. Ještě si to obejdem. Je to teda takhle, říkám, no. Je na tom práce, budou se muset udělat znaky chcinový. Nárazník se musí udělat, vyfuk je v pohodě. Trošku kola, no. Se trošku vyleštěj. Jsou tam BBSa z nějakého, nevím, báva, jsou to 15. Pokličky už se dělají a dál je v řešení motor, protože jelikož nevím, co v tom je za motor, tak se to bude muset rozbírat a podle toho objednávat díly, protože nevím, co v tom je, nevím. Takže tak, má to něco přes 225 tisíc nalítáno a dělá mi to fakt jako radost, je to fakt jako skvělý vozítko. Jeden z mých dvou snů. Takže tak. Zatím se mějte a čekujte můj kanál, budou se tam objevovat další videa s tímhletím drobkem starým. Čus.